vás zdravím opět u mě na kanále a dneska tady máme Shein haul. Doufám, že mě jde teda dobře slyšet, protože jsem si koupila mikrofon za 160 korun. A zatím funguje, takže snad jde všechno hezky slyšet a můžeme jít rovnou na to. Mám tady teda gigantický balík ze Sheinu a jdem se na to podívat. Budu vám tady teda dávat kódy ke každé té věci. Try-on záběry, vždycky tam budete mít kodík, abyste si to mohli najít a můžeme jít rovnou na to. Takže já bych jako první začala věcma, které nejsou oblečení, protože zbytek tam je oblečení a plavky. A rovnou vám to tady takhle ukážu. Jsou to tyhle dvoje brýle. Jsou mega hezké. Dneska jsem je už poprvé měla na sobě a jsou fakt moc pěkné. Obyčejné, asi 50 korun, nevím. Tady někde budete mít kódíky vždycky u toho, jak to budu ukazovat. Takže tyhle brýle, top, obyčejná věc. Tak, potom tady mám ještě teda jedny brýle, takové ve zlatém provedení. Ty jsou taky mega hezké. Taky tady máte někde kódík a to by byly brýle. Lidi, a další věc, co tu mám, já nevím, zbláznila jsem se. Koupila jsem si nehty na nohy. Nalepovací nehty na nohy. Protože se mi nechce platit za pedikúru, manikúru, nevím, jak se to jmenuje, pedikúru. Tak jsem si koupila prostě nalepovací nehty a řekla jsem si, že si je budu dělat sama. Uvidíme. Nemyslím si, že to dopadne dobře, ale OK, Eli, OK. Tak a můžeme jít rovnou na tenhle balík. Já si to tady všechno vysypu a jdeme na to. Takže lidičky, jako první bych začala plavkama. Mám tady 4 plavky a jdu vám je teda ukázat. Omlouvám se, plavky vám fakt nebudu ukazovat na sobě, protože ne úplně mi některé sedí a prostě nechci tady ukazovat plavky na sobě, takže se omlouvám. A první plavečky tady máme zlaté, ty jsou moc hezké. Já už jsem si to totiž včera všechno zkoušela a lidi, řeknu vám, je to docela flop, tenhle haul. Ale tak nikomu to sedět bude, mně to nesedí. Ale to dneska všechno uvidíte. Takže první plavky jsou takové zlaté, moc hezké jsou. Vypadají hrozně hezky na opáleném těle. A takhle vypadá vlastně spodek. Je to takový ten klasický prostě zavazovací způsob. Obyčejné, ale hezké. Tady máte kodík někde. Tak, jako další plavky, tady máme takové duo v černé a v červené barvě. Takže vám to tady ukážu. Červené, já jsem to ještě úplně nerozvazovala, ale klasické prostě trouhelníčkové košíčky, zase zavazovací vršek. Akorát spodek zavazovací není a tady je první problém, docela mi ty plavky nesedí, ale ono to je prostě blbé, že si nemůžete jakoby vybrat zvlášť vršek a zvlášť spodek. A ten spodek je takový prostě malý, ale já bych to potom měla zase přes prsa moc velké, kdybych si vzala větší velikost. Takže takhle vypadají ty červené, ale ono se to natáhne jako v bazénu a v moři, takže já si myslím, že to vynosím. Tohle je teda v červené verzi a pak tady máme v černé, protože jsem ještě neměla čistě černé plavky a myslím si, že to bude vypadat taky moc hezky a vlastně spodek úplně stejný. Ono to bylo vlastně dohromady, tady to dvojbalení a stálo to asi 200 pade, myslím, tak jsem si to prostě vzala a riskla jsem to, že mi nebudou ani jedny sedět, ale myslím si, že to unosím, rozhodně vršky unosím. Tak a poslední plavky, co tu mám, tak jsou oranžové a ty jsou nejvíc rozkošné. Ty jsou fakt rozkošné. Vypadají takhle, mají tady takové korálky a mezi prsama tady mají takovou, já ani nevím, co to je, sluníčko. Mají tady prostě takový detail. Takhle vypadá vršek. Vypadá to moc hezky, protože já si myslím, že mě oranžová docela sluší, protože já jsem v letě fakt tmavá. Takže proto jsem zvolila oranžovou barvu. Mají to určitě v několika barvách, já jsem neváhala a koupila jsem to rovnou v té oranžové. No a spodek je taky zavazovací. Krásné, krásné. Tak a můžeme začít rovnou prvním kouskem oblečení. Čekejte, co tohle je. Jo, to je bodíčko. Já jsem si teda myslela, že mi přijde úplně něco jiného. Je to obyčejné takhle černé bodíčko, ale měl to být takový ten stahovací materiál podle fotek. A je to obyčejná prostě látka, která je taková poloprůhledná. Takže tohle je to bodíčko. Budete tady mít hned potom záběry na mě. Jako vypadá hezky, ale nečekala jsem, že to bude tenhle materiál. Čekala jsem něco jiného. Máme teda to bodíčko. To vypadá takhle. Neřešte, jsou to kraťasy na doma.
ale budu to zkoušet s černým, abyste vlastně viděli všechny ty barvičky. Jako bodíčko je hezké, prostě obyčejné, na něm asi úplně není co zkazit, ale není to ten materiál, který jsem chtěla. Takže tady někdo budete mít kódík, můžete si ho najít. Je fajn, hezky to dělá prsa, hezky je to drží, ale není to úplně to, co jsem vlastně chtěla objednat. Ale jinak pohodě. Druhý kousek za mě taky trošku flop. Taky jsem nečekala, že mi přijde tohleto. Lidi, to je tak jemná látka. Dějte. Jo, takhle to vůbec jako z fotek nevypadalo. Já se vždycky koukám i na fotky jako v recenzích a vždycky si jako říkám, jo, tohle bude hezké. Ono to je hezké. Akorát na ty prsa dívejte, jak tam je tenký pásek, jako kam je mám dát. Když je zbytek průhledný. Ono i tohle je jako docela průhledné. Měl to být takový hezký prostě topíček a je to kus prostě úplně průhledné látky. The fuck. Takže tak. Tak, další topíček, tady máme tenhle červený. On takhle vypadá fakt hezky. Vzadu je to vlastně celé průhledné. Vypadá to prostě pěkně, ale zase vezmu si to jenom na dovolenou, protože tady nějak poskočím a ono je to úplně prostě materiál, že jako mi to hned sjede, sklouzne a ještě když to má takhle tenký prostě pásek na ty prsa, kde to není průhledné, tak je to takový docela risk tady u nás. Celkově někde. Asi bych to úplně neriskovala, ale jako na tu dovolenou si to vezmu, že jo. Vezmu si to na to dovolené, ale chtěla jsem i takový hezký topík, který budu moct nosit jako furt, což to úplně nesplňuje, ale jako vypadá hezky. Vypadá hezky, ale vezmu si ho tak jednou, dvakrát, protože prostě potím se v tom, je to takové prostě takový strašně materiál, jako že se v tom hrozně spotíte a ještě prostě ta nejistota, že vám něco vyklouzne. No thank you. Rovnou tady máme další flop. Lidi, tohle měl být topík, jo. A ne podprsenka, do které se mi ani nevlezou prsa. Jakože pro koho to vyrábíte? Proč to je takhle tenké, ten pás? Jako, to měl být top. Lidi, to měl být prostě topík ke kraťasům. Prostě topík. V tomhle jakoby nemůžu tady u nás ve městě vyjít ven. Jo, jako na dovču, OK, vezmu si to na dovču, na tu veču, že si prostě jenom zakryju prsa, ale prostě budu vypadat jak totální blázen, že jdu prostě v podprsence na večeři. Jo, měl to být prostě topík. Nevím, pro koho to Shein vyrábí. Takže za mě flop. Tak a tohle asi nebudu vůbec komentovat. Protože prostě měl to být topík, měl být asi od sem, prostě po sem. A ne, že mi to zakryje sotva prsa. Zase říkám, na dovolenou si to vezmu. OK, zajdu s tím si udělat nějaké fotky, koukejte, jak je to prostě tenké, jo. Ale jako nepůjdu s tím tady u nás do baru. Nepůjdu. Protože to je prostě moc. Je to moc tenké, zakrývá to málo a ne tak, jak bych chtěla. Ale jako, kdyby to bylo to, co to mělo být, tak by to bylo moc hezké, protože vypadá to jako pěkně. Takže zase vynosím to maximálně na dovči. Dále, tady máme další topík. Ten úplně nevím, jak vám ukážu, ale tenhle je moc hezký. Je to vlastně takový top, jakoby dělané jako podprsenka. Tohle si zavážete vzadu a vlastně tady ten kus látky vám visí vepředu. A drží to taková hezká jako zlatá spona. Vypadá to prostě moc hezky. Jo, měla jsem to naopak, sorry. Jo, takhle vám prostě to mezi těma prsama drží taková spona. Tohle vám tady visí vepředu a tímhle to prostě zavážete vzadu. Já vám to pak ukážu na mě, ale tohle je moc hezké. Tak, ale aby jsme tady nebyli jenom negativní, tak tohle je, dámy a pánové, strašně hezké. Vidíte, tady máte prostě tu látku takhle přes to, drží vám to tady ta spona, máte to vlastně přes krk a vzadu to máte takhle zavázané a máte vlastně holé záda. Tohle je za mě fakt hezké. K modrým džínům určitě, nebo k modrým kraťasům, k bílým, takhle černá úplně jako ne. Ale jinak je to strašně hezké. Tohle se mi fakt líbí. Jak je to udělané jakoby jako podprsenka, ale je tam dodaná ta látka, že to prostě vypadá tak, mi přijde i elegantně, ale to mi asi jenom přijde. Ale za mě tohle je povedené. Další topíček, ten je hezký,
Ale zase uvidíte, že to je trošičku flop, protože oni vůbec nemyslí na ty prsa. Měla jsem ho dneska na sobě, abych jako zkusila, jak to jako bude, když se budu hýbat a tak, jo. Ono to takhle vypadá moc hezky, je to takhle prostě jenom přes krk, ale lidi tohleto sešití mám prostě uprostřed prsou. To má být pod těma prsama, aby to ty prsa drželo, ale moc to teda jakoby nedrží. Podle mě to mělo být ještě prostě níž, aby to ty prsa hezky prostě chytlo a zvedlo. A ne, že to mám uprostřed prsou a vlastně mi to takhle řeže na půl moje prsa. Ale jako vynosit to asi vynosím. Tak, tohle je teda ten modrý topíček. Ten vypadá jako hezky. Je takhle vlastně přes okolo krku, holé záda, ale tady je přesně to, co jsem říkala. Mně končí prsa tady, ale ten lem je prostě tady. Musela bych si to dát o hodně níž, ale to už by toho lezlo fakt hodně. Což se mi až ani jako nelíbí už potom. Takže prostě nevím, jako na koho to šijou. Jako vynosím ho, tohle určitě vynosím. Nic jakoby neprusvítá, protože ono to je tady totiž dvojité. Tak to je tam, kde to má být, ale mělo to být až sem. Tam, kde prostě končí prsa. A ne jenom takhle, jako že to je tak uříznuté. Ale jinak je to hezké. Tohle jako doporučuji, je to příjemný materiál. Myslím si, že jen tak na pohodu, na zahradu, prostě na té dovči též, k bazénu. Úplně v pohodě. Tak a máme tady poslední věc a to je tenhle žlutý topík. Ten je teda moc hezký. Je takový, zase je to přes krk, má to takový hluboký výstřih a vlastně tady to má ještě takový detail, že vám to tak jako visí tady takové prostě volánky a vypadá to moc hezky. Tohle se povedlo, to vypadá moc hezky, je to fajn. Má to vlastně holé záda a tenhle je super, doporučuji. Tak, ale na tenhle topík asi nemám nic špatného. Tady ten detail, je to vlastně zase okolo krku. Takhle to vzadu hezky prostě sedí. Vypadá to strašně hezky. Tady si to prostě stáhnete podle toho, jak chcete. Nemusíte mít ani výstřih, můžete si to prostě vytáhnout víc nahoru, míň. Vypadá to hrozně hezky a na opálené kůži to bude vypadat luxusně. A je to strašně příjemný materiál, je to takový ten plavkový. Takže tohle doporučuji. Tohle vypadá moc hezky a cítím se v tom dobře. Tak a máme tady poslední kousek oblečení, ze kterého jsem prostě nejvíc zklamaná, protože já prostě si nemůžu kupovat krátké šaty na Sheinu, protože je mám vždycky tak krátké, že mi z nich prostě leze zadek, protože jsem vysoká. OK, tak jsem si chtěla objednat dlouhé šaty, ať mám takové prostě letní šatičky, jo? Koukejte na tu barvu, jak jsou prostě hezké. Guys, nevím, jestli to půjde vidět, ale vidíte, ty jsou úplně průhledné. Úplně průhledné. Já jsem si nechtěla koupit šaty, které budu nosit na plavky, protože jsou průhledné. Já jsem prostě chtěla letní šatičky, ke kterým si dám prostě sandálky, udělám si hezké fotky. Fakt na té fotce vypadaly moc hezky, protože oni jsou jakoby bez ramínek a takhle si to zavážete na zádech jenom. Fakt jakoby hezké, ale koukejte, jak je to průhledné, jako jo. Takže vlastně šaty za 350 korun, myslím, mi jsou úplně k ničemu. Protože na plavky si je brát nebudu, bude mi v nich teplo, být prostě na pláži v dlouhých šatech. To asi úplně ne. Chtěla jsem si je vzít prostě na nějakou véču nebo prostě na nějaké fotky na pláži a tak. A vezmu si je takhle dát. Jo, takže super. Tohle je flop. Tak a lidi, omlouvám se, ale ty šaty vám opravdu nebudu ukazovat na sobě, protože jsou fakt úplně průhledné. Je to úplně průsvitné, ono se to takhle nezdá, ale fakt jde vidět úplně všechno. Takže mělo to být takhle, čistě jenom prostě bez ramínek. Mělo se to zavázat na zádech a mělo to být prostě takové jako plážový vibe, takové prostě hezké šatečky, ale asi nevyužiju maximálně na ty plavky, ale mrzí mě to, protože prostě já nejsem schopná sehnat šaty, protože jsem prostě vysoká, tak jsem zkusila dlouhé, ale ty jsou průhledné, takže já mám asi prostě smůlu a nebudu nosit šaty, nebo já nevím. Takže se omlouvám, ale tohle vám na sobě ukazovat nebudu, nevím, jak to mám ani ukázat, aby nebylo nic vidět. Tak já doufám, že se vám aspoň tady tenhle mini haul, fail haul líbil. Budu moc ráda, když mi dáte like nebo odběr, když mi dáte koment, dáte mi nějakou zpětnou vazbu, prostě jak se vám líbí moje tvorba, jestli mám pokračovat nebo se mám na to radši vyprdnout. Budu moc ráda, když mě budete sledovat na mých sociálních sítích a já se s váma loučím. Mějte se krásně a papa.